Úvodní logo Universalu problikává až krčí, stejně jako videokamery, které jsme ovládali ve hře. První jístrek hned v prvních vteřinách filmu. To je něco pro mě. A že začínáme pěkně z ostra. Film absolutně neotálí a i hned nás hází do prostředku děje, kde jde naše banda animatroniků pro svou první oběť filmu. A jinak. Fun fact, tento první hlídač, který má ve filmu jen krátké cameo, měl být původně zahrán někým jiným. Tuhle krátkou roli si zde měl střihnout youtuber jménem Markiplier. Ten je v zahraničí známý svou vášní videohrám série FNAF. Bohužel však tuto roli musel odmítnout, jelikož měl v tu dobu komplikace s jeho vlastním filmem jménem Iron Lang. Ocenit se musí jak věrně se snažili jít tvůrci poherní herní předloze. V bezpečnostní místnosti můžeme vidět sebe menší detaily, jako Celebrate plagát, červený bílý kelímek s brčkem nebo kovový větrák. Vážně super práce! Tahle místnost nemůže vypadat lépe. No jen se na něj podívejte, krasavec! Jo jo, když jsem tohle slyšel v kině, tak jsem hodně rychle hledal, kde zavřít dveře. Wow, ty červené diody v očích, které se pomalu ale jistě zužují. Jako by jsme viděli, jak se tato animatronická maska na hlídače přímo zaměřuje a soustředí se na něj. Si tomu dodává tento záběr, ve kterém můžeme hlídače vidět skrze pusu animatronika. Jako by ho doslova požíral, což je přesně něco, na co vás ve hře varuje minulý hlídač, který vám vždy volá na začátku noci. Tyhle dětské kresby rozhodně dokáží vyvolat atmosféru. V původní hře sice byly v bezpečnostní místnosti, ale tvůrci pozměnili jejich umístění. Na hlavní kresbě samozřejmě můžeme vidět všechny naše známé tváře. Cassidy, což je Golden Freddy, Gabriel, který je Freddy, Jeremy, což je Bonnie, Fritz, což je Foxy a Susie, je Chica. Chybět nesmí ani těchto dětí a důvod celé franšízy William Afton aka Springtrap. Zajímavý je taky tento obrázek vlevo. Je na něm nakreslený klučina, který má pod sebou jméno David. To by mohl být odkaz na Davida Millera, což je v knize falešná přezdívka Williama Eftna. Co já říkám úvodní titulky. Soundtrack a jejich styl je dělaný do stylu starých 8-bitových her, což naprosto žeru. A zde je to spíše jako odkaz, jelikož tenhle stejný styl měl jakékoliv minihry, ve videoherní sáze FNAF. Taky se mi ale líbí, jak nám zde ukazují všechno, co vedlo k uzavření pizzerie Freddyho Fazbéra. Můžeme vidět, jak William Afton po jednom odlákává děti pryč. Super způsob, jak dohnat tresty pro lidi, nepolíbené herní předlohou a tohle jste si všimnuli? Když se v úvodních titulcích objeví jméno herce Matthew a Lillarda, tak nejenže můžeme v pozadí vidět tajemnou postavu, co se obléká kostým žlutého zajíce, ale jeho jméno doslova problikne na fialovou barvu. Vše tohle samozřejmě odkazuje na to, že Matthew je náš Purple Guy. AKA William Efton. Upřímně, takové očividné odhalení hlavního zabijáka v hororovém nebo detektivním filmu bych asi normálně odsoudil a nebyla to úplně jako úžasnost. Ale na tento film šlo stejně z 90% jen publikum, které je naprosto zapáleno do her. Takže celý příběh už znají do podrobna a to film ještě ani nezačal. Takže pro jednou jsem schopen tohle filmu odpustit. Další skvělý detail. Nejdříve vidíme budík pouze ve tmě, což dosahuje toho efektu, že vidíme na obrazovce pouze nápis 6.0.0. Ten se ve hře ukazuje vždy na konci levelů. Značí to jeho úspěšné dokončení. A něco vám řeknu. Jako malého ve mně nikdy nic nevyvolalo větší klid, než vidět tenhle nápis. Mark má na našem stolečku krabičku prášků, které slouží jako přezvěst k tomu, že má problémy se spánkem. Zároveň je to ale taky hezký odkaz na FNAF 4, ve kterém se mohli vidět identické prášky na posteli s plišákem Freddyho. Takové první odhalení toho, že jejich rodina na tom nebude z finanční stránky nejlépe, můžeme vidět hned tady, jelikož Mike nosí děravé ponožky. Kniha Dream Theory by mohla být odkazem na jednu z nejznámějších teorií ohledně FNAF, a to je ta, že veškeré události, co se naší hlavní postavě stanou, jsou jen pouhý sen. Tuto teorii podporují i animatronici, jen si poslechněte, co zpívají. Když si Mike kupuje zmrzlinu, můžeme na kraji vidět tento obrázek duhy. Naprosto totožný jsme mohli zahlédnout v jedné minihře s Číkou ve FNAF Worlds. Máme novou příchod. Jo, Tohle dává naprostý smysl. Mike trpí těžkým PTSD z minulosti, kdy přišel o svého bratra, kterého mu někdo unesl v lese. Je jasné, že si jeho hlava bude tedy domýšlet určité scénáře a ve všem bude hledat jen to špatné. Takže vidí i nevinného otce se synem jako potenciální snahu o únos. Naprosto třešničkou na dortu tomu pak dává malý detail, který určitě nepostřehnete při prvním skoknutí filmu. Pokud vedle sebe dáme obrázky kluka z prvního a posledního záběru, tak zjistíme, že se jedná o naprosto jiného chlapce. Mike trpí takovým zármutkem ke svému Ztracenému bratrovi, že si jeho hlava už doslova domýšlí, Geretu v obličeji, kde všude jen může. Díky tomuto záběru z bezpečnostních kamer můžeme vidět, že se děj filmů odehrává 6. dubna 2000. Proč je tohle důležitý? Znamená to, že Majkova časová linka se odehrává jindy než ve hrách, což znamená, že se v budoucnu můžeme těšit na více nečekaných zratů a konspiračních teorií. <laughs> Jakoby si Steve broukal stejnou melodii, kterou si brouka i Foxy? předtím než se chystá zautočit. Opět další přezjezd Purple je. je tato fialová kravata, kterou na sobě má. Pane, Mike clash. <laughs> Ten šok ve tváři, když se dozvěděl, že Mike je příjmením Schmidt. Ani ho nedořekl a zastavil se v půlce. I hned začal přemýšlet nad tím, jestli je možné, že to je právě ten, kterému v minulosti zabil jeho mladšího bratra Gereta. Jak mému dojde, že je to opravdu on, snaží se situaci zakecat a odskočí od tématu. Kávu? Prosím. Zároveň dává také naprostý smysl, že nabídnou Mikeovi tu práci u Freddyho. Nejspíše si pamatuje na ten osudný den a vzpomíná se, jak Mike vyběhl a se ho hledal. Dost možná tuší, že i po tolika letech se snaží toho únosce najít, takže se ho chce zbavit, aby ho nikdo nedopadl. Budu k vám teď naprosto upřímný, majku, Vzhledem k vaší minulosti máte velice omezené možnosti. No a tohle? Ještě se ho do toho snaží psychicky zmanipulovat protože se mu do hlavy snaží nasoukat, jak jinou práci nesežené a bude muset vzít tuhle. V noci nemůžu. <tějí význam> <tějí význam> tak to je škoda. Jaká jim zdám? Nízká. Jak taky jinak. Další odkaz na hru. Tentokrát si film dělá srandu s výplaty hlídačem. V hře jste totiž dostali zaplaceno za pět dní práce pouhých 120 dolarů. Krásná ukázka toho, že ta kniha, kterou Mike četl, opravdu funguje. Vidět to můžeme přímo zde, kde se proměnil z malého kluka na své já. V tuto chvíli přebral nad snem kontrolu a dokáže ho ovládat. Tomu se říká lucidní snění. A všimněte si, že auto u Majka vesnu nemá registrační značku. To je však ale chytrý detail. Dle mého i tam Turci na schvál neumístili, jelikož si Mike z toho dne nevybavuje. Proto taky dává smysl, že stále chce ten stejný sen a hledá v něm nové vodítka, díky kterým se snaží najít Gereta. Jakoby o jediné, co se snažil, je vzpomenout si na detaily, které zapomněl. Jako je právě ta registrační značka. Tenhle film vážně nešetří s kvalitními pidi detaily. Tak už... <laughs> Jakoba nedávají ty její herecké výkony. Vlastně ani ten právník ji nedává. O důvod navíc ho cenit. Víte, obrázky mají pro děti obrovský význam. Tohle samozřejmě nastínuje, jak důležitou roli mají v tomto filmu veškeré kresby. Ať už to jsou zajímavé děti, nebo Eby, která díky kresbám ventuluje své pocity a myšlenky. Zajímavá je taky školní tabule v pozadí, kde můžeme vidět slova jako papet, bear, trophies, bunny, fox a chick. Vše samozřejmě odkazuje na Freddyho a jeho kumpány. Venku jsou reflektory, kamery jsou vevnitř i venku. Jak tak jinak, že? Naprostá klasika. Bez tohle úvodního telefonátu před nocí by to ani nešlo. Náš první hlídač ve filmu umírá, tak roli Funga je zde přebírá právě Steve. Tohle de facto potvrzuje jednu z teorií, se kterou si pohrála zahraniční youtuber Matt Pat, ale o něm víc až později. Ještě zpátky pro ty neznalé, tak Funga je dost důležitá postava ve hře. Volal vám vždy na začátku noci, a informoval vás o pizzerii, ale taky o práci hlídače. Většinou to však bylo něco tajemného či děsivého ohledně příběhů FNAF. Nebo jen předvídal a narážel na věci, které se do 6 hodin ráno budou dít. Jeho nejlepším doporučením bylo... Abyste se od animatroniku nenechali do obleku narvat taky. A dejte pozor na elektřinu, ta je trochu pochybná. Že by odkaz na elektřinu ve hře, se kterou se musíte naučit hospodařit takovým způsobem, aby vám vystačilo do konce noci? No za mě určitě. Podle těchto hodin můžeme vidět, že Mike se po pizzerii poprvé prochází ve 3 hodiny ráno. Samozřejmě, jedná se o referenci na první noc ve hře. V té se nic neděje do 3 hodin ráno a vše začíná právě až v tuto hodinu, až se poprvé Bonnie přemístí. Myslím si, že je konečně na čase promluvit si o hlavním taháku filmu. Animatronici. No, wow, jak ty se povedly. Prosím, jak byly vážně vytvořené loutky o skutečné velikosti. Ačkoliv vypadají naprosto úžasně a nepoznal bych rozdíl od herní verze, tak i přesto se našly menší komplikace. Animatronici se během natáčení často přehřívali, či museli být pro některé scény nahrazeni kaskadéry, předlečenými za animatroniky, jelikož některé scény animatronici nedokázali zrealizovat. Pro animatronika Foxyho byla zase nevýhoda udržet stabilitu, aby nespadl, čiže ho musel za ním místit obrovský stojan. A samozřejmě, s kopiemi jedna ku jedné se pak krásně replikují totožné záběry s videohrou, jako je například tenhle jeden snímek z filmu, který má reprezentovat Jumpscare Freddyho. Zdá se mi to, nebo Abby právě objímá zlatého medvídka. Jídel na stázem Sparky z Dinner je referencí na animatronik psa s názvem Sparky. Ten ve skutečnosti není reální animatronik, ale jen výmysl fanoušků. Ale je dost možné, že právě tohle je jeho porouchaný animatronik. Přece jen se je filmu odehrá v jiném univerzu, takže by to možné bylo. No není hezká, jak tvůrci myslí na své fanoušky. Co pak nevíte, že obě ty nejdůležitější jídlo dne? No ty vole, on to prostě dokázal. Pro ty, co neví, z čeho jsem tak odvařen, tak tento sympatiák je Matt Pat, youtuber, kterého jsem zmínil již dříve. Trofnu si říci, že je to jeden z nejznámějších content tvůrců ohledně FNAF. Na svém kanálu Game Fury vytvořil nespočet videí, které na toto téma se sbíraly stovky milionů zhlédnutí. Zahrát si v tomto filmu pro něj muselo být doslova splnění dětského snu. Samozřejmě, jeho ikonická hláška, kterou součí v každém videu, zde nesmí chybět. Nikdo to tvrdí, ale znáte to. Jenom teorie. Vlastně bych tu s vámi ani neměl sedět. Sedni si, Dagu. Já tak miluju. Oh, ano. Tohle spojení se sny a realitou miluji. Nejspíše za jeho skutečné zranění nemůže dítě ze snu, Ale Foxy, který ho jen přišel navštívit, když spal. No nemáte z tohohle husinu? Ještě mu do toho nechal hezký vzkaz na zrcadle. Už se s nima znáš? A s kým? <laughs> Tohle je rozhodně jedno velký ne. Jakmile se začne gang vloupávat do pizzerie se záminkou rozbí vše, co půjde, tak můžeme vidět, jak na kamerových záznamech na vteřinu Bonnie otevře oči. O chvilku později už dokonce na kamerách chybí úplně. To je přesně to, co chceme my fanoušci vidět. Líbí se mi, jak je to zároveň něco, čeho si kdokoliv může lehce všimnout. A všichni tak mohli předejít jejich smrti. Stačí pouze koukat na ty kamery. Stejně jako ve hře. Jenže všichni jsou tak zaslepeni svými osobními touhami, že to nikoho nezajímá. Další jedna jedné záběr jako ze hry. Všichni tihle zaměstnanci měsíce jsou ve skutečnosti jen další youtubeři, kteří jsou známí díky hře FNAF. Schválně, zkus napsat do komentářů, zda někoho z nich poznáváš. Musím uznat, že když se film snaží, tak vážně umí rozpoutat tu správnou atmosféru. Jistě, že Bonnie bude mít vraždu v místnosti se zásoby, když je to místo, kde se ve hře nacházel vždy jen jeho animatronik. No jo, tohle broukání a její sprint po hráči samozřejmě nemůže chybět. Ano, ikonický jednako jedný jumpscare naprosto brutální. Samozřejmě se jedná o referenci na hru, kde se tenhle incident nazývá The Bite of 83. A jedna teorie říká, že nezapomínáme. Vlastně to znamená, že všechno, co jsi kdy viděla, celý tvůj život až do nejmenších detailů se ukládá někde uvnitř. Jen se musíš správně dívat. Tohle ve skutečnosti není pravda. Náš mozek vzpomínky maže a přebarvuje podle toho, jak je to pro nás dobré. Vždy se snaží, aby náš mod přežití byl nejvíce aktivní a my tak byli připraveni na nejhorší. Je to jako procházet starou opuštěnou budovu ve tmě. Pomalu začínáte víc a víc vidět. Slyšíte tajemné kroky, zbystříte, zrychluje se vám tep, a to vše jen kvůli tomu, protože vás mozek začal připravovat na nejhorší. A přesně tohle potvrzuje i film a vyvrací tím tak jeho teorii. Když Mike na začátku viděl dítě, které potřebovalo pomoc před unesením, Ačkoliv ve skutečnosti žádnou pomoc nepotřebovalo a jednalo se pouze o výplot jeho mysli. Po traumatické události, kterou si se svým bratrem prožil, ho nyní mozek připravuje vždy na to nejhorší. A potomhle mi lidi vždycky řeknou, že jsem blázen. Ale takhle se blázně nechovají, Majku. Něco o tom vím. Ještě aby to nevěděl, když je jí papík seriový vrah. No tak me, jak sdělej. Vzít svou mladší sestru s sebou do strašidelné práce asi nebude ten nejlepší nápad. A stále je to zodpovědnější chování, než ji nechat samotnou doma. <tějí> tak tohle je druhý velký ne. Pomůžete mi, prosím. Musím si vzpomenout na bráchova únosce. Po tomhle nemůžeme říct ani slovo, že se mu Golden Freddy nesnažil pomoct odhalit vraha jeho bratra. Měl to přímo na zlatém podnose. Zároveň se mi líbí, jak se film snaží tím detektivním a záhadným stylem. To jsou oni. Nevěřím, že u tohle nikdo z vás neměl husinu. Můžeš mi to vysvětlit? Hele, klid, v pohodě, dobrý, já se nezlobím, nebudu naštvaný. Musíme ocenit, jaký má Mike k Abby přístup. Netlačí na ní a říká jí přesně to, co potřebuje slyšet, aby to s ní už úplně neseklo. Vážně skvělý bratr. Řekl ti taky něco o tom chlapovi, co řídil to auto? Ne, mluví jenom o žlutém králíkovi. Tohle samozřejmě dává smysl. Ty děti ve skutečnosti neví, kdo je zabil. Jediné, co si pamatují, je, jak je všechny žlutý králík odvedl po jednom pryč. Tenhle rozbitý animatronik by mohl být podle vzhledu Circus Baby. Problém ale je, že ve hře byl tento robot posednut Elizabeth Afton, což byla dcera Williama Aftona. Jenže v tomto filmu je jeho dcera Vanessa, takže jediné, co tady dává smysl, je, že ona ve skutečnosti nežije a neexistuje. Je to pouze duch. A to krásně vysvětluje, proč na konci přežila bodnutí nožem. Nebo ten fakt, že nikdo jiný krom psychicky rozloženého Majka a Abby, která trpí halucinacemi, na ní nemluvil a proto nemůže jít a nahlásit všechny ty vrahy policii i když o všech ví. Ale to je jenom teorie. Filmová teorie. <laughs> Jen sranda. A vím, že to nemůže znít ani z půlky tak dobře jako originál, ale pet mi bude vážně chybět. Co se týče reálného vysvětlení této zády z Circus Baby, tak podle mých fanoušků je to jednoduché. Jelikož to ona ani ve skutečnosti není a jedná se o Elu z knihy Fazbear Fright 3. No, tak každý se někdy sekne. A potenciální nájezd na teorii by to mělo, ne? Co jsi to udělal? Nesnáším tě. Au. Vemte si, že Abby nikoho jiného než Majka v životě nemá, takže tohle pro ní musela být velká rána pod pás. Tohle jsou ty záběry, který žeru. Golden Freddy, co v pozadí kouká na svůj budoucí oběť. No jen to do mě perte. Uvnitř těch strojů nejsou jenom jejich duchové, ale i těla. <laughs> U syna. A to ani nemluvím o tom skvělém soundtracku. William After. To Tohle je ještě nechutnější. Dávat své vlastní dceři hračky, které měly děti, které jste zještili? S... Jo, to je pěkně padlý na hlavu. Jak je můžu zastavit? Řekněme, mi, jak mám zachránit! Oh, to je hezký. Konečně si Mike uvědomil, jak moc pro ně Eby znamená. A tady ho máme. Springtrap, a.k.a. William Afton v jeho plné kráse. Opakují se, ale ty obleky jsou vážně něco extra. Jaký to klasický hororový střih. Oba přece víme, že na mě ne. Tomu říkám mít koule. Navíc tím krásně obcházíme kliše, kde by na svého otce vážně nevystřelila. je v tajnosti a zabít ho, když se k ním přiblíží. Ale to jsou dva. <laughs> a, a taky tam občas poklidit, ale to jsou dva. Naplnění svého pravého potenciálu. A ne, nech je skutečný springtrap. Strašně se mi líbí, jak zde vážně dodržují ten příběh původních postav z her. Vždycky se vrátím. Tahle věta odkazuje na stejnou postavu z her, protože jak všichni víme, on nikdy neumře. A vždy najde způsob, jak se vrátit. Poprvé jsme to slyšeli ve FNAF 3 od Springtrapa a v dalších dílech měl vždy jinou podobu. Ve 4C Plus Trap, v 6 Scrap Trap, ve VR hře Glitch Trap a v Security Breach Burn Trap. Samozřejmě, teaser na druhý díl si tvůrci nemohou odpustit. naprostý banger spojený se ságou Five Nights at Freddy's samozřejmě nesmí chybět. Poslechli jste si někdy závěrečné titulky až do konce? Tohle je silný kafe. Celého mě oblá husina. Čípak pak si myslíte, že je to hlas? Mohlo by se jednat o Gereta, který pobízí po svého bratra, aby ho našel? Vemte si, že jediné jeho tělo zůstá stále záhadou a ve filmu jsme se nedozvěděli, kam se nakonec podělou. Takže za mě to smysl určitě dává. A pamatujete si na to, jak jsem v půlce videa zmiňoval to, jak nechal Foxy vzkaz na zrcadle? Co když to ve skutečnosti také nebyl on, ale opět Geret? Dával by tak Mikeovi najevo, že je zde v místnosti také. Jak to ale bude ve skutečnosti, si už budeme muset počkat. Five Nights at Freddy's není žádný dokonalý horor, ale ani v žádném jiném žánru zrovna nevyniká. Je zkrátka dělaný pro pevné fanoušky hry, kteří na ně čekají už několik let. Všechny ty ploché dialogy a menší logické chyby ve scénáři spoukne hromada easter eggů, narážek a odkazů. Protože přesně to chtějí fanoušci vidět. Mechaniky a postavy, se kterými strávili spousty hodin u obrazovek bezpečnostních kamer. Pochválit musím krvavou stránku filmů. Na to, že je film PG-13, tak to zde tvůrci vážně tlačili na maximum, co to legislativa dovolí. Udělat z toho R verzi by asi nemělo moc smysl. Nepotřebujete vidět potoky krve, aby byl film strašidelný. V samotných hrách nikdy moc krve nebylo. A jak jsem se u toho bál. Navíc by to ani moc smysl nedávalo. Film cílí na největší věkovou skupinu této hry, což jsou děti. A jen těžce by je nalákali do kina na film, na který je ani nepustí. Takže za mě rozhodnutí z PG13 naprosto v pořádku. Dokážu si představit, že já v mých dřívějších letech bych z tohohle filmu byl posraný. A to naprosto stačí. Film má pasáže, ve kterých si dokáže vyhrát s atmosférou. A největším nepřítelem je on sám sobě. Od doby, kdy jsme ve filmu viděli, jak si hlavní oběť staví pevnost zdek a poštářů už zkrátka Freddyho a jeho bandu nelze brát vážně. No tož, strašidelně. Já už nich od této chvíle neviděl nic jiného než předostlé hračky. Proto jsem taky v tomto videu radši celou tuhle pasáž přeskočil, protože za to vážně nestála a podkopala celou atmosféru filmu. Za tu tečku nakonec tomu dodává finále snímku, ve kterém vlastně všechny porazíme naprosto jednoduše díky elektřině. Takže potenciál na dobrý snímek by tu byl, ale jako by se tvůrci v půlce přestali snažit. Vážně těžce se mi hledalo, co pozitivního v té druhé půlce mohu vyzdvihnout. Snaha o navnazení na druhé díl zde a já se rozhodně jako FNAF fanoušek těším. Ale doufám, že se ze všech těchto chyb poučí a dotáhnou film k dokonalosti. Nakonec chci jen v rychlosti poděkovat mým fanouškům z Instagramu. Tihle borci mi pomáhali s tím, aby byl scénář bez chyb. Takže Doufejme, že je. V dost věcech mě upravili a pomohli uvést na pravou míru. Mám pocit, že bez nich bych to asi nezvládl, protože co si budem něco jako na Flory vážně obsáhlá věc. Koukám, že tě video nejspíše bavilo, jelikož si ho dokoukáš na samotný závěr. Proto budeme rádi za odběr, like či sdílení. Tenhle rok chceme hitnout 100 000 odběratelů, takže by nám to moc pomohlo. Pokud chceš naši tvorbu podpořit i finančně, můžeš se stát naším členem. Dostaneš spoustu výhod, jako emoty, oznaku tvého jména, či video na příští týden dostupné již dnes. To by bylo vše. Děkujeme za podporu a budeme se těšit příště. Kamarád říká, že jsi idiot. Hm. Ale skutečný.